Dámy a pánové, krásný dobrý večer, já vás tady všechny zdravím. Krásný dobrý večer všem. No a já bych vám rád také představil mou kolegyni, spolumoderátorku Dany Halkovou, zároveň organizátorku této soutěže a knihovnici regionální knihovny v Karviné. A já bych vám moc ráda představila mého kolegu moderátora Jana Vítka, kterého znáte nejenom z akcí, ale také z moderování na rádiu Kids Morava. Děkuji moc krát, jak vidíte, tady krásná solička na pódiu. Spolu jsme všichni tady na prvním ročníku Miss Soličky 2015. Je to úplně poprvé, co se tady můžeme takhle potkat kvůli této události. No a já se tě možná, Dany, zeptám. V čem je taková Miss Solička jiná než ostatní Miss, které známe, už z televize nebo z různých soutěží? Já bych to zkusila prvně takhle. Já bych se zeptala vás, víte, co taková správná Solička má mít? Knihovny, samozřejmě, knihovnu, Danuška. Knihovnu, ano, správně, je to správně, ale abych to teda uvedla na pravou míru, tak mi Solička má poukázat na to, že našimi kritérii není krása, ale i inteligence, sečtělost a zbořilé chování. A já doufám, že tento ročník není poslední. Samozřejmě je důležité ještě na začátek mimo sponzorů představit také velmi důležité lidi, kteří jsou tady společně s námi. Je to naše porota, ale jako úplně prvního bych mezi námi rád představil pana inženýra Miroslava Hajdušíka, náměstka primátora města Karviné. No a já budu pokračovat dál mezi námi a zároveň v porotě velmi rád přivítám paní ředitelku regionální knihovny Karviné, doktorku Halinu Marinovou. Já bych chtěla přivítat moji kolegyni, knihovnici na dětském oddělení, Denisu Lidířevou. Jako další bychom tady rádi přivítali paní Nikolu Letochovou, grafičku a zároveň na srdce galerie. A mě velkou ctí přivítat pana Radka Uršulíka, hlavního sponzora Bubletu. A zároveň bych rád představit také jeho pojď, paní Lucí Uršulíkovou. Do třetích samozřejmě patří také paní Soni Šurkové z květinářství Sonja. Jako další, kdo dnes usedl v naší porotě, je paní Karin Jurkovská ze svatebního salonu Mamba. Krásně nás zkrašují jenom teda nás, ale i paní děvčátka, naše vizážitka Kateřina Netes, Kateřina Nesavčíková. Jako další, kdo tady mezi námi, a rád přivítám paní Zdenku Vitašíkovou z Maminy. Každé první misi by měla jedna z nich a my tady můžeme přivítat naši krásnou misi XL Veroniku Ivrikovou. Jak všichni víte, dneska jsme tady společně v krásném středisku, krajské středisko Volného času, Juventus konkrétně, a za Juventus tady tady vítám Pavlu Buknovou. To znamená taky jako trenérku samozřejmě tady v Juventuse. No a my jdeme dál. A pro všechny, co se rádi parádní, tak tady přivítáme Lenku Ježovou z Pedrovíče. Tohle je naše polota, která bude koukat na všechny dívky a hodnotit podle všech kritérií, které jsme zmínili na začátku. Přesně tak. A ještě než se vrhneme a poprvé se podíváme na naše krásné misovičky, tak bych poprosila představit, že jsme naše sponzory a dary, které pro naše misovičky máme. Takže ještě jednou na začátek rádi poděkujeme vizážistce Kateřině Desarčíkové za krásné nalíčení. Dokonce i já jsem se nechal trošku. Ano, ano, nechal se napodrovat, když jsem rozkočilo. A pořád se leskne. Už teda taky. Říkají mi mistr žádka. Veliké dík, protože naší hlavní cenu tablet nám dodali manželé Uršulíkovi. Poprosím o tablet. Naší cena také vybrala 12 poukazů na jízdu na koni od dvora Uršuly. Děkujeme. Krásný zvarovský a naušníkyně zvarovský nám dodala Aura Bižuterie. Máme tady taky super poukaz na profesionální focení od naší fotografky Gabriely. Květinovou výzdobu, respektive květiny pro děčátka, Sonja Šurková, květinářství Sonja. Děkujeme.
Další krásné šperky nám darovali šperky a móda Magnolia. Děkujeme. Poukaz na nasazení tří profi buků nám věnoval Jiří Špigala. Tam vzadu. Holky taky uvidíte v krásných stylových sukinkách od N Fashion. Děkujeme. Firma Raduza dodala bílá trička s logem. Další cenou, kterou uvidíte od Kora e-shop, jsou korunky pro naše vítězky. A krásnými šperky z kinetické oceli se budeme zdobit od firmy Je plus Je Styl SRO. Kdo má rád mysli? Já miluju mysli. Mysli. Myslí i na mě, až si objednáš. A ty mysli si můžete objednat právě s obchodem Mixit, takže děkujeme. Všem doporučuju. Náušnice a šátek věnovala firma Módní radosti. Černá trička s logem, které na dívkách také uvidíte, firma T-Shock. Krásnými šerpami pro vítězství budeme zdobit dívky od firmy Bofa. Samozřejmě máme tady také čelenky pro naše sovičky se sovou, a to od nejkrásnější svatba.cz. Profesionální fotokní v kůži věnovala firma Profialbab.cz. Další šperky, které budete mít možnost vidět od Simira Design a Řemeslo. Děkujeme. Galerie nám dodala ručně malované skleněné hrníčky se sovou. 12 kusů pro každou hočičku. Od bižuterie Cidlinka uvidíme šperky se sovičkama. Samozřejmě taky jedna z krásných hlavních cen, 12 poukazů na roční registraci zdarma pro všechny finalistky do naší knihovny. Uvidíme také 3 hrnečky se sovou a 1 skleničku se sovou, která bude v cenách. Ano, a firma Trefo nám věnovala 3x pucle, protože naše holky jsou co bystré, takže skládat určitě umíš, Honzo, skládat? Já umím skládat pouze oblečení do skříně a co ještě umím skládat? Už radši nic. No. Já bych také poděkoval Violetě za 5x krásnou knížku, zrcátka a také podtácky. Firma Petr Klíč nám dodala osušky a ručníky. Děkujeme. Jídla catering pro naše soličky. Za to děkujeme Insomni Karviná. Za to patří velký dík firmě Dumibal Dušan Rýc. Přijel a žil z Mostu, aby mohl tuto krásnou sedičku vytvořit. Veškeré účesy, které tady vidíte, teda ne ten můj, ten se nebojí. Ten můj, prosím. A ostatní našich soviček, tak za to děkujeme paní mistrové, kadeřnici ze soukromého obchodu učiliště z prostředí Suché, to paní Vymořová. A aby měli děčátka na celý život památku, tak jsme potřebovali nějaký záznam a za to bychom poděkovali firmě Staroko, kamera. No a samozřejmě poděkovat se sluší také našemu DJovi, který je tam trošku schovaný. Nicméně DJ Jarda, který hraje karaoke, můžete si ho pozvat na svatbu, na narozeniny. Dneska, pokud budete mít chuť, můžete se zastavit na karaoke. Můžete jít s náma tancovat třeba. Přesně tak. My už se přesuneme nahoru.